Ahoj, dneska si budeme povídat o tom, do jaké míry ovlivňují partnerské vztahy, sociální sítě a internet vůbec. Mým dalším hostem bude psychiatr a sexuolog pan doktor Jaroslav Zvěřina. Já bych se jako první zeptala. Vy se věnujete sexuologii už teda několik desítek let. No já jsem psychiatr a sexuolog. Ano. Sexuologii se věnuju opravdu mnoho let. Mnoho let. Takže vy určitě umíte za nějakou dobu, co se tomu věnujete, posoudit, jak se vlastně změnily ty mezilidský vztahy, nebo jak moc, do jaký míry ovlivňuje v současnou chvíli vztahy internet, ta internetová doba, jak je všechno takový zrychlený. Kdybychom to brali jenom přes ten internet, tak hodně. Protože ta komunikace na internetu, zvlášť poslední dekádě si myslím, že to nebylo dřív tak úplně jasný, se začal rozvíjet ten texting, jak tomu říkají ajťáci, texting, to znamená ta komunikace na těch internetových médiích nebo vůbec na těch sociálních médiích, na seznamkách, na tom, to je dneska tak rozšířené, že se to hrozně podceňuje. Zejména teda se podceňuje výchova lidí k tomu chovat se v tomto prostoru správně. Já vám řeknu krásný příklad. Nedávno jsem posuzoval sexuálního delikventa na internetu, který si vynucoval na ženách nějaký specifický smlouvy. On ani nekontaktoval osobně ty dámy, ale vyhrožoval jim, vydíral je všelijak a podobně. A já jsem zjistil, že ten člověk je poměrně roky ajťácký specialista, že by tomu měl rozumět. A on si pořád neuvědomoval zřejmě, že ten internet je veřejný prostor, kde ho kdokoliv může docela dobře dohledat. To mě překvapilo, protože když tohle dělá nějaký slabomyslný jedinec, který si tam na internetu léčí nějaký komplexy, tak to má aspoň trochu jako nějakou logiku, ale tohle mě přišlo takový hodně zvláštní. No to samé je, že na tom internetu, kromě toho textingu, kde se teda komunikuje, funguje také takzvaný sexting, což je teda sexuální texting. A tam jednak fungují ty seznamovací všelijaký komunikace, ale také tam funguje erotická komunikace. Pokud je to mezi dospělými lidmi, no tak my jako nemůžeme to moc nějak kriminalizovat nebo z toho dělat velké problémy, ale zjišťujeme často s velkým překvapením, že poměrně vzdělaní a řekli byste slušní lidé si například na tom internetu vyměňují velmi intimní erotický komunikace, někdy obscéní, někdy až takový legračně obscéní, někdy zase až strašidelně obscéní. Že se nebojí, že je to ohrozí. Říkám, je to veřejný prostor. Jakože ta touha to poslat tu chvíli sexuálně taková, říkám, že... Já jim říkám, to je, kdybyste to napsali na zeď, když si trochu uvědomte, co to děláte. Oni k vám chodí potom, jako se radí? Při různých příležitostech se s tímhle setkáváme. V těch partnerských problémech nebo v těch dysfunkcích všelijaký, co lidi mají a všelijaký obviňování vzájemný z těch sexuálních zvláštností. A tam je důležitý, že třeba podstatnou roli v tom sextingu hrají výměny intimních fotografií. Ty lidi si posílají fotografie penisu, fotografie, zvlášť ženy se rády fotografují, tak posílají těm svým partnerům, kde jakou intimní část svého těla, což mě překvapuje také, že je to tak oblíbená záležitost. Já jsem se právě chtěla zeptat, ano, souhlasím tady v tom, ale třeba právě jsem se chtěla zeptat něco jiného, když jsou partneři dva, který prostě spolu jako žijou a tak si jako povzbudivě posílají fotku do práce. Myslím si, že to je zdravý, bych řekla i docela. Tak já proti tomu v podstatě nic nemám, pokud to těm lidem nedělá problémy, ale já si pamatuju jeden soudní případ, kde se ty lidi rozváděli a soudili se nějak o děti
A ta paní prostě vytáhla jako důkaz proti tomu svýmu sprosťákovi jeho komunikaci v rámci toho jejich namlouvaného sextingu, když byli mladší a byli takoví divocí a teď tam byly všelijaký ty obscénosti a fotografie a ona říkala, jak takovej člověk může vychovávat děti, když se takhle choval na internetu. A já jsem mi říkal, madame, no, vy jste s ním komunikovala, vy jste tu komunikaci nevynechala nebo nepřerušila, tak co si teď stěžujete? Takže že? Myslet i na to, že i tenhle ten jako váš nejbližší to může potom proti vám použít. No právě, to bylo až legrační teda. Ale takové věci nastaly. No já bych jenom chtěl upozornit, že v takových těch dotazníkových anketách se nám ukazuje, že dnešní mládež například, a speciálně dívky, ale i kluci samozřejmě, mají tyhle sextingové komunikace prakticky běžně. Dokonce se říká, že tak 1 až 2% nebo 3% dětí řekne, že nikdy nic takového nezažili, což znamená, že většina těch mladých lidí je tomu vystavena, ale aby nevznikl teda dojem, že je to jenom věc těch dětí a mladých lidí, to není pravda. I dnešní důchodci se často stávají až závislí na té erotické komunikaci na internetu. No to je to snadný, že tam ťuknete párkrát a jednak se tam snadno sleduje teda pornografie. V tom je současná civilizace vlastně nejvýš zatím, protože když to vezmete historicky, tak kdy byly tak dostupné nahaté obrázky masově, jo? I pro lidi každého věku, to znamená i pro školní děti. Nemluvě o těch je to společenský tabu jako narozených. Už to není takový, jako tabu, už se o tom běžně mluví v hospodě. No a my jako sexuologové musíme říct, že my nevíme, co to s lidma udělá. Protože takhle široká nabídka pornografie nikdy v historii nebyla. Já nemyslím, že by to vedlo samo o sobě k nějakým zločinům a podobným věcem. To nemusí mít negativní dopady na to chování, ale třeba pro dospívající mládež je to napováženo, protože jenom takový pozorování, my už jsme teď dlouho nedostali peníze na to, aby jsme udělali nějaký průzkum sexuálního chování obyvatel, ale mám pocit, že třeba se to projevuje tím, že u těch mladých lidí, kteří nemají moc sexuálních zkušeností, se objevují deviantní prvky v chování, protože si to načtou, protože to vztáhnou z těch internetových zdrojů. Takže tam si myslím, že je to velký problém. Já bych se zeptat, ta zajímavá věc. Vy jste říkal, že je to jakoby, že zvláště ženy, že se rádi takhle fotí a tak. A já bych se chtěla zeptat, právě určitě budete znát teďka takový ten fenomén, říká se tomu dick pic, že někteří muži rádi posílají a to právě není to partnerský stav, vztah, je to úplně cizí člověk a prostě pošle jako první svoji chloubu, si teda vyfotí. Jo, co to je? Co to, jako, jak se to stane? Exhibicionismus. My také teď exhibicionisty moc v ordinaci nevidíme. Oni se vyžívají zřejmě tímhletím snadným způsobem. Já pamatuju exhibicionisty, kteří chodili po městě a rozdávali dívkám své pindoury na fotografiích. Dneska ťuknou dvakrát na to a mají to v daleko širším míře. Takže je vlastně uspokojí ten moment, kdy je to zobrazeno. A to zase správa v těch zobrazeno. Anketách průzkumných nám ty dívky, školačky často říkají, že tyhle druhy fotek, teda tenhle sextingový obrazový materiál prostě dostávají běžně, že no, to není nic neobvyklé. Já bych o tom mohla vyprávět. To je pravda. Takže proto, jak jsem říkala, mě tyhle věci zajímají, takže proto jsem to musela existuje, zeptat. To je pravda a Bůh ví, co to s lidma všechno udělá, nebo co takže udělá s tou civilizací, když to takhle bude pokračovat. Takže právě já se všímám teďka ve školách, že je spoustu nových vlastně předmětů, kde se učíme různý toleranci a různý ochraně, obraně a dávat si pozor na tohle a na tohle.
Myslíte si, že teda by bylo potřeba, bylo by fajn ty děti teda začít vzdělávat v tomhle směru, ale ne já třeba... Já doufám, že někdo vzdělává, přece tohle je strašně důležité. Ale je jedna věc, aby jak věděli, říkáte. Jak se na tom internetu pohybovat, aby si uvědomovali, jak jsou snadno napadnutelné. To je jedna věc. Samozřejmě, nalítnout nějakému úchylovi prostě je velká hrozba, to je, a to si myslím, že se řeší, to si myslím, že no, je dost... No musím upozornit, že třetinu mé forenzně sexuální problematiky, ty posud na ty delikventy, tak to je třetina je těch internetových zločinů, které opravdu někdy velmi surově vydírají nebo trýzní ty děti, které se nechají zblbnout a pošlou jim pod nějakou záminkou. Oni se většinou tyhle hoši, většinou jsou to hoši, já nepamatuju žádnou ženskou, která by na tom internetu takhle fungovala, jako že by vysloveně útočila na ty nezletilce, ale ty chlapi to dokážou a ono není pro ty děti jednoduchý nezačít. A když oni začnou, většinou tím, že jim pošlou nějakou nahatou fotku, tak už jsou jejich, protože oni jim řeknou, jestli nepošleš další a nebudeš se přitom chovat takhle, tak to já pošlu tuhle fotku no. tvým rodičům. Nebo dokonce věc. Jsem měl jednoho takového dobráka, který jim hrozil ospodem, že to pošle na úřad. No a ty děti se prostě zaleknou samozřejmě a už to jede. No a druhá věc je, že už máme takovou skupinu expertů, kteří takhle vydírají pedofily, protože jim pošlou nějaký nahatý děti. A to, jak víte, je dneska trestný přeposílat nahatý obrázky. No a oni jim řeknou, že je udají, když nepošlou řádově několika tisícovej obnos. A to je velmi oblíbená vyděračská aktivita tohleto. Nejdřív ho nalákat, stáhnou si pár takových nahatých dětí a pošlou jim to, jak je to hezký, oni vědějí, že ono to má zájem. No a když zjistějí, že to akceptuje, že to teda konzumuje, no tak mu toho nasypou kolik tohle a pak mu říkají, dobrý, ale my to na tebe práskneme, když nezaplatíš. Takže tímhle způsobem se dneska jako vydírá. To je docela výdělečný ten. Já jsem měl nedávno nějakého, teda jeho jsem neviděl, ale měl jsem jeho oběť vlastně. To znamená, že se jako do toho namočí i člověk, který pedofil není třeba, ale prostě mu to pošlou a řeknou, teď to tam máš. Tam je zvědavej třeba, že jo, on nemusí být pedofil, jo, ale má tu takzvanou dětskou pornografii a mít dětskou pornografii je dneska trestný čin. A dětská pornografie je stupidně definovaná jako nahatý obrázek osoby mladší 18 let. Takže si vemte, že 20-letý kluk například jo, může klidně si namluvit 16-letou slečnu, může s ní třikrát denně souložit, ale když si ji vyfotí nahou, nebo si vyfotí její zadnici, nebo co mu na ní jako tohle, no tak je vlastně držitel dětské pornografie. Takže to je velká nelogičnost toho zákona. Ono to není otázka naší právní úpravy, to je otázka evropské direktivy, ale a ta je zase nějak pod nějakým VHO, nebo kdo to vymyslel tohle, ale každopádně se mně to zdá stupidní, protože není možný. Já nejsem proto, aby se nechránili děti pod 18 let, teda lidi před pornografií, no ale zase na druhé straně, když je necháme souložit, no tak bychom měli trochu tohle respektovat. No a když se ta holka, když se podíváte na Instagram a když se taková 16-letá holka vyfotí sama, tak teda potom sama tím pádem drží svoji vlastní pornografii dětskou. Taková je ta logika. No. To nemá logiku, opravdu. My už jsme žádali Ministerstvo spravedlnosti, aby s tím něco udělali, to už je pár let zpátky. A oni nám řekli, že se tím nemínějí zabývat, že to není jejich judikatura, že je to věc Evropské unie, což je pravda. Je to evropská direktiva. A my jsme jako sexuologové dělali tenkrát mezinárodní výzvu pro Evropský parlament, aby proto nezvedl ruku, že je to nelogický, ale vám musím říct, já jsem do toho Evropského parlamentu posílal extra dopisy poslancům, ani jeden mě neodpověděl, myslím z těch českých poslanců.
A nevím proč, protože ta nelogičnost tam úplně tluče do očí. Já nevím, proč to takhle vezali. No ale tak to je jenom okrajová záležitost, ta dětská pornografie. Mnohem víc je těch komunikací, které vznikají tím, že ti lidi tam brouzdají a teď se mají nějaký ty... No například, co je v tím nesmírně usnadněno, to je dětská prostituce. Ať už homosexuální nebo heterosexuální, protože... Děkuji, že se tím ty děti dobrovolně vydělávají. Víte si, já jsem tady měl klienta z forenzního, který ráno našel na internetu slečnu někde tamhle u Plzně nebo kde a domluvil se s ní, že za ní teda zajede, že si zasouložej, že jí dá 5 000 korun. Slečna už věděla, jaký zájezd si za to koupí, tak ho uvítala v bytě, rodiče byli v práci, takže on ještě ten den odpoledne stihl za ní zajet. A blbec ovšem udělal jednu zásadní taktickou chybu, místo 5 000 dal 500 za ten sex a odjel. A ona ho okamžitě oznámila i s tím číslem, co měl na autě. Takže ho chytli policie, že ten se dopustil to, že to je trestný čin, to bylo děvče, já nevím, 13 lety. Ale bylo zajímavé, že kdyby býval vyplatil slíbenou část, tak by se ho takových slečen mohl obět celou řadu. Takže my nevíme, co tady ten způsob komunikace všechno dělá. A potom je zajímavý, že máme nový typ pacientů a zase většinou mužů, nemám nikoho, koho bych mohl označit jako ženu, která by byla závislá na internetové erotice, ale muži dokáží být závislí na internetové erotice, při ty autoerotické takové záležitosti nemají často ani partnerky, sedějí u těch počítačů celé hodiny a nějak se na tom jako pobavějí a eroticky uspokojují. Takže tam takže někdy musíme jako... i léčit medikamenty, abychom jim trošku tu sexualitu utlumili, aby nebyli příliš. Takže už i tahle se objevuje, jo? Má to i klinický. Tyhle. My ještě nemluvíme o závislosti, jako že bychom to přirovnávali k závislostem na drogách, ale je to hodně podobné, ty závislosti. Američani už to léčí jako závislost na heroinu. Já jsem někde četla, že na 80% rozvodových spisů, jo, obrazně řečeno, je nápis Facebook, že prostě i sociální sítě opravdu můžou za spoustu rozbitých... No je to spíš tím, že za seznámení může Facebook. Já už jsem dlouho nezažil tolik, nikdy dřív to nebylo, když se zeptám v ordinaci dvou lidí, jak se seznámili, dneska velmi často řeknou na internetu. Úplně běžně už, prostě je to běžná není věc. Nic neobvyklý. Teďka je takový taky zase takový fenomén mýtů, že jo? Říká, označují se tak příběhy lidí, nebo zejména žen na internetu, které se setkaly se sexuálním zneužíváním. Ale mnohdy je to takový až kuriozní a já si myslím, že z pozice ženský to můžu posoudit. Když prostě tam někdo napíše, že prostě, já nevím, kolega v práci mi každý den držel dveře a vyústilo to až v to, že mě někam pozval a koukal mi do výstřihu a jako kdy opravdu se to dá... To je aspoň může obtěžovat a mě vždycky fascinuje, že se za pohlavní obtěžování vydává i to, že si chlap přilepí někde nějaký nahatý obrázek na stěnu. Tak opravdu, to je též jaksi vhodnoceno jako harašení, jako to pohlavní obtěžování. Ale ne, tak to, ten vztah mezi lidmi musí být nějak, jako, řekl bych, na určité estetické a etické úrovni. Ale mám pocit, že se to někdy hrozně... Ale všimněte si jedné věci. Před mnoha lety, já už ani nevím kdy, se tady uzákonil v pracovním právu pojem sexuální obtěžování. My jsme měli za to, že to bude masově jaksi používané, že ty ženy se budou na základě toho bránit, aby byly na svých pracovištích sexuálně obtěžovány.
to je v podstatě mrtvý ustanovení. Já nepamatuju, že bych někdy dostal znalecký posudek na člověka, který v práci obtěžuje ženský. A kdy už se tomu dá jako opravdu podle vás říkat sexuální obtěžování? No, když se ta žena cítí sexuálně obtěžovaná. No jo, když ona se cítí, podívejte se tady právě kvůli obrázku na zdi, no, tak to je potom no, těžší. No, tak cítí se sexuálně obtěžovaná, tak má právo to řešit. My žijeme ve století žen, že jo, ty budou teď ovšem rozhodovat, to vidíte ze všech těch moderních věcí a pokrok nelze zastavit samozřejmě. Já jsem zaznamenal, což je velmi zajímavá záležitost, to, že třeba některé státy už uvažují o tom, že nelze souložit s ženou, když ona nepodepíše dobrovolný souhlas. Švédi třeba už mají takový paragraf. No já nevím, jestli to budou ověřovat notáři, nebo jak se to bude dělat, jestli to platí pro každou soulož, nebo jenom pro některou. To zatím není jasný, to je novej progresivistický prvek, podle mě naprosto nesmyslný, protože to nejde. Ale fakt je, že ta kampaň třeba toho mýtu spustila takovou vlnu těch obvinění ze znásilnění, zejména manželé nebo partneři v rozchodovém řízení. Tam se velmi často, když je potřeba nějaký klacek na toho mužského vytáhnout, tak prostě já jsem nechtěla a on se mnou ten sex měl. Po 10 letech si vzpomenul, ale že... jako ty případy nejde ověřit, tam není žádný důkaz. Takže to je takový bič, prostě taková hůl na něco. Je to skoro někdy až trapný, co se tam jako... A vy sám jste řešil něco takového? Přišla za váma nějaká žena, že je... Určitě, no tak taková to jako absurdně děje, obtěžovaná. To se děje často. A můžete říct jako samozřejmě bez ne, konkrétního... Ne, ty ženy, ovšem to většinou opravdu je účelové, jo? Hmm. Jak říká Andrej Babiš, účelovka. Protože to je krásný klacek na toho chlapa. No. Zrovna tak je účelovka teda další, že v těch rozvodových nebo rozchodových situacích těch párů, který mají děti, se velmi často zneužívá obvinění ze znásilnění, obvinění z pohlavního obtěžování, protože se to používá jako klacek, aby se zabránilo tomu otci kontaktu s dítětem. To je opravdu až takový národní sport tady. Může být až trapný někdy. A to není jenom národní, to bych řekla, že to je právě mezinárodní současnou. Já nevím, jestli je to v zahraničí taky tak často používaný, ale tady to teda opravdu frčí. A je to dost trapný, když za váma přijde mužské a říká, pane doktore, udělejte mě falopletismograf. Co to je? No, to je vyšetření sexuálních reakcí, on si to někde přečte, že jo, a říká, udělejte mě falopletismograf. A já říkám, počkejte, proč vám mám udělat falopletismograf? Manželka říká, že jsem zneužil svého syna. A já říkám, počkejte, kolik je synovi? On říká, 5 let. A říkám, no tak počkejte, co to má společného s falopletismografem? No, teď já nejsem žádnej pedofil a žádnej homosexuál. Já takový věci nedělám. Já říkám, ale manželka vás neobvinuje z toho, že jste pedofil a homosexuál. Ona vás obvinuje ze spáchání těžkého sexuálního zločinu, že jste zneužil 5letýho kluka. To může udělat každý. To není jako vázaný jenom na homosexuály a na pedofily. Takže to je velmi zajímavé. A někdy tuhle chybu dělají i ty úřady takový sami, že jo? Že mají pocit, že je potřeba dokázat, že ten člověk je deviant sexuální. No dobrý, když je deviant, tak my to na tom falopletismografu dovedeme změřit. Ale většinou to je tak, že on je obviněn z těžkého zločinu pohlavní zneužívání dítěte a oni k němu nemají žádný velký důkazy. To tak manželka to řekne, že jo, někdy naučí to dítě, co si recitovat, že, ale že tam dochází k nějakým opravdu sexuálním věcem. Víte, ono je to v praxi tak, že žádnej fotr, žádnej táta biologický není, ani ten deviant není toho založení, že by vlastní děti nějak sexuálně obtěžoval. To je velmi vzácné. Ale i tak pak, jak k tomu přistupují ty soudy, třeba jako... No tak ono, když se ta obvinění dokážou, jako prokážou, to znamená jsou ta svědectví nebo
nastupují dětští psychiatři, dětští psychologové, kteří vám budou rozhodovat o tom, jestli to čtyřleté dítě může vlastně svědčit o tom, jestli se s ním nebo s ním dělo něco hodně sexuálního. Ono to je velmi složitý, jak si donést tady nějaké důkazy takové, které jako rozhodnou. To není jednoduché. Bych trošku ještě odlehčila, ať něco veselejšího zase dáme. Stalo se vám třeba, že za vám přišel muž, že je sexuálně obtěžován od ženy? Nebo znáte takový případ? No, sexuálně obtěžován, to jsem snad nezažil. Ale že je ženou třeba mlácen nebo týrán všelijak, tak to už jsem zažil. Ne vždycky jsou to sadomasochisti, většinou jsou to takový ty hodně energický dámy, který mají na toho chlapa vztek a dokážou mu poměrně pošramotit docela silně i zdraví, takže samozřejmě muži jsou agresivnější. To není moc veselý, já jsem myslela, že ale když se ženská vyvede, tak teda dovede taky zakroutit krkem tomu svým. To není nic úplně neznámý. Pak jsem se chtěla zeptat na takovou taky teďka hodně mediálně propíranou věc. A to je vlastně změna pohlaví. Podle toho, jak se kdo cítí, jak se kdo prostě najednou se začne někdo cítit tak a tak. A ano, tak si, ano. Já vždycky dávám, pro mě první, kdo s tímhle přišel jako do sexuologické veřejnosti, byl jistý Mayer Balburg, to je americký expert na intersexualitu, což s tímhle nemá za stolik společnosti, protože intersexuálové jsou prostě chybně sexuálně vyvinutí jedinci, kteří s tím mají problém, že jsou takový neurčití v tomhle směru a tak dále. Ale to je trošku jiná záležitost. Oni je ty gejové, lesbičky a transsexuálové si je tam přidali, ty intersexuály. Mm-hmm. Ale intersexualita je ryze medicínská záležitost, do které by tyhle aktivisti neměli pokud možno vůbec mluvit. Ale dneska už kecá každý do všeho, takže no, že třeba chcete některý zabránit. Že? No, ale některé země třeba, teď jsem četla v Bavorsku, v nějaké škole, snad dokonce základní, teď teda nechci kecat, ale že tam chtějí udělat záchod pro třetí pohlaví. Jak se na to díváte? No, kdy tohle proběhlo u nás nedávno, roky zpátky na filozofické fakultě, kde se přece prosadil záchod pro třetí pohlaví. A co to je, jak to definovat, to třetí pohlaví? Pro mě nijak. To je naprosto nesmyslné. Já jsem desítky let v kontaktu s lidma, kteří mají nějaké poruchy ty sexuální identity, ale nepamatuju nikoho, komu by chybělo to třetí okýnko toalety, nebo třetí dveře toalety. Oni vám řeknou, já jsem muž, ale cítím se být ženou. Ale on nepotřebuje žádný třetí záchod. On přece to je výmysl, chce být žena. To je nějaký aktivistický prostě výmysl. Aktivistický výmysl, naprosto nesmyslný. Nikdy jsem nečet žádnou vědeckou studii, která by mapovala, kdo na to třetí pohlaví chodí. Ono dneska už, když si vymysleli tolik identit, že jsou jí desítky, tak by těch dveří muselo být nepočítané. No právě, a mě třeba jako teď fascinuje, že snad jako v Tokiu na olympiádě mají být záchody už pro třetí pohlaví, pro transsexuální. Tam už je to zvlášť zábavné, protože přece pohlaví se u sportovců už nebude smět sledovat, no už se nesmí určovat celé roky. Takže když například u toho jednoho běžce z Jižní Afriky zjistí, že je to mužský, tak se to nesmí ani nahlas říct. A on závodí, jak známo, za ženy. Že? No, mě by třeba zajímalo, to není urážka, nechci opravdu nějak urazit nějakou menšinu nebo někoho, kdo se cítí teda patřit. Ale to není, to někoho, kdo se cítí, není žádná patřit. Definovaná menšina. Oni prostě, to se plácá a nikdo neví, co to má znamenat. No takhle, někoho, kdo se cítí, že patří na ten záchod pro třetí pohlaví. Takhle jsem to myslela, jo? Nechci nějak urazit. No já takový lidi neznám. No ale teď si vemte, oni tam uvádí, že ten záchod pro to třetí pohlaví je třeba pro transsexuály. A teď jak oni to mají, jako nemůžou oni se navzájem na tom záchodě sexuálně ohrozit? Naši transsexuálové, myslím, ty, kteří šli na to sexuální
léčení nebo na ten proces té změny pohlaví, no tak ti prostě změnili pohlaví a jsou trans male to female nebo female to male, ale tam není žádný třetí pohlaví mezi ní. To znamená, ty takzvané třetí pohlaví jsou sexuální identity, které si někdo vyfantazíruje, vymyslí, vžije se do nich a tvrdí, že je něco jiného než ti ostatní, ale to jsou tak málo časté záležitosti, že je to vlastně duševní porucha, že jo, nic jiného, ale nemyslím, že je to nějaký důvod k tomu, aby jsme odevírali toalety pro třetí pohlaví. No, vy jste se někde vyjádřil, nebo dokonce přímo na vašich stránkách, že vlastně se věnuje více pozornosti sexuálním menšinám, než vlastně heterosexuálům, kteří potřebují udržet nějaké sexuální zdraví si udržovat. Co to je to sexuální zdraví? No tak zdravá sexuální funkce, to znamená, že ten člověk uspokojuje své sexuální potřeby bez nějakých poruch, bez nějakých deviantních fantazí a bez toho, že by si poškozoval to zdraví. Ono, například prevence pohlavních chorob je důležitá. Také je důležité, aby se ti lidé o své pohlavní orgány trochu starali. Že? A to není jen hygiena, to jsou taky včasné léčení některých problémů zdravotních. U mužů i u žen, to je takový... Vy jste řekl... Obě pohlaví s tím můžou mít problémy a mají, že, s tím zdravím. Ten. Vy jste řekl zajímavou věc, deviantní fantazie, nebo co jste řekl? Nebo kde je ta hranice, teda té deviace už? No tak deviace je, když ten člověk má nějakou sexuální potřebu nebo puzení, který je naprosto nestandardní a může ho dostat, pokud je zrealizuje, do konfliktu se zákonem. Takže... například, nebo mu přinese nějaký jiný. To nemusí být vždycky zločin, ale může to být nějaký problém s osobama, kterým chce třeba se zavděčit. Spáchá-li něco deviantního, tak docílí pravého opaku. Takže to je otázka, myslím, tak vy říkáte, spíš... a třeba když říkáte, může se dostat do konfliktu se zákonem, ale tak teď já třeba půjdu s přítelem a začnu s ním souložit někde v parku, protože na veřejnosti se to nesmí, a dostanu se do konfliktu se zákonem. Ale, no, ale není to, ale no, není to deviace, že jo? Nebo jo, dá se tak říct. No, tak pokud byste to dělali často, tak bychom řekli, že je to deviantní. Protože deviace musí toho člověka přivést do problému po určitou dobu. To jako jednorázový čin, i když má deviantní povahu, nemusí nutně být známkou teda té parafílie, toho chorobného sexu. Mm-hmm. No, to nemusí být. Například znásilnění je jistě ohavný zločin, ale může se ho dopustit i člověk, který zdaleka není agresivní sadista. Prostě no, a to je potom i poměrně slušní lidi dokážou znásilnit ženskou nebo nakonec i mužskýho. A teď si vemte, když některá ta ženská jako to třeba vyžaduje, že jo, nějaký takový jako přístup tvrdší. No, může to vyžadovat ten tvrdší přístup, ale může si taky za pár týdnů rozmyslet a udává to toho mužského. A máme tady další mýtu. Protože jí plácá po zadku při sexu, dokonce si dovolí štípat, že jo, a takovéhle věci. Oni to třeba půl roku dělají, ale pak najednou je to velmi... A on to nemůže popřít, že jo. Takže na tohle pozor. A teď jsou tam problémy, no tak to je ten švédský model. Chce to ty podepsaný souhlasy. Že? Takže v případě, že teda by nějaký partneři prostě se rozhodli, že by zkusili něco, když to řeknu, nějaký tvrdší způsob sexu, tak je dobrý třeba předem normálně si napsat papírek a podepsat si navzájem mezi sebou jakousi smlouvu. Ano. Ano, to by možná chránilo. V tuhle chvíli by to bylo dobré. Člověka před tou obžalobou, to je pravda. No. Ale zažil jsem takhle obžalovaný lidi, jo, že prostě dokonce pár jeden, kde pěstovali takový ten fetišistický sadomasochismus. My neříkáme ani, že to samo o sobě je jaksi parafílie, nebo že to samo o sobě je nějaký zločin. Oni si dávali, já nevím, paní dostávala k Ježíšku zlatý obojek a
on dostával nějakou metlu a takhle všelijak. A ona potom, když se rozváděli, tak začala ho žalovat, že jí teda týral celý život, několik let jí týral. A ona jim pak ukazovala háky, na který věšel a takovýhle věci. No, neměli tu ten souhlas, no, tam chyběl takže ten někdy to je dobrý. Notářsky ověřený souhlas, že ji může pověsit do dveří, nebo jak to tam bylo, nevím. Ale přišlo mě to až legrační, jo, tak ona s ním žije roky a potom to začne kriminalizovat, což je pozoruhodný. Tak může se to stát určitě pořád. Znovu a znovu. Teď bych teda zase zmínila něco takového zase méně veselého. Já jsem se úplně náhodou dozvěděla, že vy jste před lety byl svědkem takové nehezké události, kdy vlastně teď nedávno se o tom dost mluvilo, protože muž, který vyčistil Karlův most od vlastně jakých těch čmáranic, co tam vytvořili tady turisti, tak vlastně najednou se stal jakoby takovým hrdinou, že vyčistil ten most, ale vy víte a další lidé už dneska taky, že vlastně on před lety zabil vlastně svoji družku bývalou a jejího partnera. A teď je to hrozně takový jako opravdu paradox takovej, že vy jste vlastně člověk, který by mu tehdy duševně mohl pomoct, kdyby se k vám přihlásil o tu pomoc, jo. A vy jste musel být svědkem takovýhle strašný on události. On nechtěl žádnou pomoc, on žárlil na svou bývalou, teď nevím, jestli byli manželé. On tu pomoc nevyhledal, že jo? On věděl, co chce, on se chtěl pomstit a chtěl je zabít. A našel si k tomu dostatečnou příležitost a provedl to. On se potom chtěl zřejmě sám zabít, ale nějak se střelil vedle nebo co, tak to přežil. Tak ho odsoudili. No, já bych vůbec jako ten Karlův most očistil docela dobře, ale on to své odseděl, já myslím, že byl za to po zásluze potrestán a to odseděl, takže tam se těžko to nějak hodnotit, ale problém tam nebyl v tom, že nevyhledal žádného lékaře. Ono se psalo, on hledal je. On je já vím, ono se psalo, že to byl zločin jako, že z lásky. Ano. Jo, a byl, dá se to tak říct? No, ne, ze žárlivosti. No, to je ta nejnebezpečnější záležitost, že když ten člověk jako je opuštěn někým, koho miluje, no tak má no tak abychom to trošku křivdy, otočili ve prospěch teda něčeho, tak jak se takovým věcem vyvarovat, když opravdu se stane taková věc, že ten váš partner vás nějakým způsobem zradí nebo podvede nebo opustí, že se s tím nedokážete srovnat. To je přece jako to nejtěžší ve sportu a ono i v lásce, je velmi těžký je prohrávat. No. To lidi neumějí a měli se to učit. Protože takže je to ta prohra. Je velmi užitečný umět prohrát. Takže prostě. Není to ani, myslíte, že třeba to, ten, že se vám stýská po tom člověku, že už s ním nejste, že už s ním nesmíte? To je tam ten emoční prvek, který to spustí, ale teď jde o to, že někdy je ten negativní emoční prvek tak silný, že to toho člověka prostě neopustí a není možný, aby vyhledal třeba nějakou pomoc nebo tak. Chodí k nám velmi vzácně, na psychiatrii i na tu sexuologii, velmi vzácně chodí žárlivci. Žárlivce nám většinou přivedou ty partneři, ať už ženský nebo mužský. Ono patologicky žárlit dovedou obě pohlaví. A to je taková jakási umanutost. Je to prostě obsese taková až. To znamená, tomu člověku to nevypadne z hlavy a on nedá pokoj, dokud to nějak nevykrystalizuje. No, když to dobře dopadne, tak tady to je hrozně těžký, není zabitej, ale když tam jsou vraždy, tak už je to horší. No. Když někdo žárlí hodně, tak to je vlastně, zase říká, že je strašně zamilovaný. A když někdo nežárlí zase ale vůbec, to vůbec jako nedává najevo tu žárlivost, tak to je taky špatně. Že? Ono u ty žárlivosti je vždycky největší problém, taková ta vlastnická složka, jo? Že ten člověk to bere, tak to je můj nebo to je moje partnerka. A co má kdo jako do tohohle mě lézt. Ale ty lidi by měli být trošku jako méně sobečtí a myslet na to, že se to může taky nevyvést, ten vztah. No, je to někdy složitý. Oni jsou taky psychiatričtí nemocní, kteří mají takovou tu
erotománii, to znamená, jsou přesvědčeni, že ten druhý je do nich zamilovaný, akorát to okolí mu to kazí, že jo, nebo tak. No já jsem jednou měl pacienta, který přišel a říká, že si přeje být vyšetřen sexuologicky. A já říkám, na co chcete vyšetřit? A on říká, no, že jsem zdravej, že nemám žádné potíže a že mohu být dobrým manželem a otcem svých dětí. A já říkám, no a co tím získáte? No, já jsem jako se namlouval nějaký, ale docela známý zpěvačce tu někde prohásledoval a chtěl, aby si ho vzala. A ode mě chtěl papír, že bude dobrým manželem a otcem svých dětí. A to byl, ale to je už potom skoro psychóza, to není jako žádný normální, to není žádná emoční reakce, to prostě byla erotomanická záležitost. Takže ti někdy dokážou tak jako ujet mimo tu racionální skutečnost. No, tak. A dá se teda někdy návštěvou sexuologie nebo sexuologický poradny předejít takovýmhle potom fatálním následkům? Dá se to nějak prostě řešit? No tak to by ten člověk musel chtít těm následkům předejít. Takže to je to, co většinou těmhle umanutým jedincům chybí. To oni nechtějí, že? To je ten problém. To nám často se nám stává, že přijdou manželky nebo manžele a vykládají nám, co on, co ona dělá. A já jim řeknu, tak je pošlete, no tak já si s něma promluvím, třeba něco vymyslíme. To on by nikdy nešel, to ona by nikdy nešla. Já říkám, co chcete, si chtějí nějakou tabletku na otravu toho partnera, nebo co, to nevím. Ale proto bez té vůle, bez toho motivačního prvku u toho člověka, tak mu nikdo nepomůže. No. No. Někdy on dokáže vyhledat tu pomoc, někdy jo, ale myslím, že to není často. Máte pocit, že to je další otázka. Máte pocit, že ubývá opravdových mužů, jako že jsou takový zženštělejší? No, opravdoví muži asi neubývají, ale problém je, že se mění ta mužská sexuální role. Mm. Muži začínají být méně potřební a méně užiteční v těch rodinných vztazích. To už není zdaleka tak, že mužský byl tím, kdo tu rodinu táhl, živil, zabezpečoval, jak se to někdy tak jako říká. Ta mužská sexuální role je čím dál méně významná a bohužel i pro ty ženský, ty mužský ztrácejí takovej ten význam. Vemte si, že dnešní žena má v průměru 1,3 dítěte. Průměrná česká ženská tohle svede, včetně v zaměstnání, a tohle, ona toho chlapa k ničemu nepotřebuje v podstatě. A to znamená, že když tam pominou ty citové vazby, které jako ty lidi ještě pořád dávají dohromady, tak když ty vazby pominou, no tak se snadněji ta skupina nebo ten pár se snadněji rozejde. No. Proto je dneska ta rozvodovost přes 50%. A tamhle v té porodnici se rodí víc než 50% dětí nesezdaným matkám. Takže to je prostě moderní civilizace. Takhle jsme to dopracovali. Nízká porodnost, tento národ prostě zahyne, že jo? To je dopočítatelné, jak dlouho ještě budeme většinovým, jak si my Češi většinovým prvkem v této zemi, protože to nemusí dlouho. A máte nějaký nápad, jak to řešit? Co podpořit? Ne, to nemá nechat řešit. To je evoluce. Víte, všude na světě se rodí tolik dětí, kolik jich chtějí mít ty ženy. A když já vezmu generaci mých babiček, tak ty rodili 10 i více dětí. Protože je chtěli, oni to brali jako takovou jako povinnost, nebo co, nebo nějaký osud, já nevím, tam tenkrát nebyly antikoncepce, nebylo nic, ale byly děti. Potom to začalo rychle propadat a je známou skutečností demografů, že jakmile se ženy naučily číst, psát a počítat,
tak prostě tyhle ty mnohočetné porody rychle vymizely. Takže dneska, když ženská má 3 děti, tak to je velký zázrak. No tak hlavně se dočtete potom, že za dětma je obrovská uhlíková stopa, že jo? No tak, no to jsem že taky prostě čet z radostí toho Harryho, nebo jak se ten princátko jmenuje. No. To je přece taková pitomost, ale ono o to nejde. Jo? Ono, problém je, že opravdu dnešní ženy, já vždycky říkám, podívejte se, když uděláte v základní škole dotazník a zeptáte se slečen ve první, druhé třídě, kolik budou chtít mít dětí, tak vám všechny řeknou, že tak 3, 4. Není to tak úplně, ale většinou je to hodně. Když se ale na to sami zeptáte 15 a 16 letých slečen, tak to jde hodně dolů. Hmm. Ale to jste ještě pořád tak nad těma 2, 3. To by ještě nebylo tak zlý. No a když se zeptáte na tyhle porodnici těch, kteří tam porodí první dítě, kolik chtějí mít dětí, tak to vychází na těch 1,5, 1,3. To znamená, že jsme v negativním demografickým procesu. Tady my snižujeme počet obyvatel jenom proto, že se sem hrnou imigranti. Takže nepotřebujeme vlastně další svoje děti. Jakoby, no. My je nemáme ani, takže určitě je nepotřebujeme. Kdyby je ty ženy potřebovaly, tak je poroděj. Takže dobře, tak já už vás... To nezaplatíte. Já vždycky říkám, no tak zkuste tady ty ženě, která porodila druhý dítě, se zeptat, za kolik by porodila 3. a 4. Kolik by to ten stát stálo, kdyby to chtěl. Tak myslíte, že v tom hrajou roli finance? Teda? Ne, ne, ale že to nejde ani těma financema spravit. Jako podpořit. My demografii neumíme podporovat. Orbán to teď prej zkouší nějakýma opravdu výraznýma subvencema pro ty plodný páry, který uzavřou manželství. No jo, když ta maďarská cesta je prej špatná, že? No, teď se budou demonstrovat, abychom nešli maďarskou cestou. Tak. No tak to bude demonstrovat takový ten blázen v ty gestapácký košily, nebo co to má na sobě. To se mně moc líbilo, jak ho někdo napad, že má takový ten... tu barvu toho Hitlerjugend, nebo kdo to měl. Ne, ale to já nemyslím, že oni to myslí třeba dobře, ale to takhle nebude fungovat. No, my nemáme opravdu žádný účinný metody, jak změnit. To je nakonec, říkám, veřejný mínění. Já jsem kdysi měl tu čest pracovat s jedním takovým starým ruským emigrantem, který byl lékař. A on byl od Donu, kozák. A on mě říkal, člověče, já nevím, jak je to možné, ale i u těch kozáků ty ženský měli jenom tolik dětí, kolik chtěli. Já vůbec nevím, jak to dělali, ale vždycky jim to vycházelo. Tak asi měl nějaký způsob antikoncepce. No, on nebo byl takový ten starý praktik. To je zajímavý. No, zajímavý ten. A říkal, tak žádná antikoncepce, nic, že jo, dokonce ani o tom moc nevěděli, že jo, tam se nevzdělával nikdo v té době ještě. To on byl pamětník tak času, ty velký říjnový, takže... Takže prostě věděli, jak na to. Tak asi. A jako sám se divil, říkal, není mně jasný, jak to dělali, ale opravdu teda tam žádný nechtěný těhotenství nebyly. Prostě. Tak já už asi jsem vyčerpala všechno. Tak já vám moc děkuju za krásný povídání. No to nemáte za co, já nevím, k čemu to bylo. Neodcházejte mi ještě, přeju hodně úspěchů ve vaší práci. No, já už úspěchy nezbírám. Děkuju. Já už jsem jenom takový udržbář. Ne.